Dávám se dneska takový kardio speciální, že vždycky jedu jednu věc 5 minut. Znamená, že pojedu 5 minut kolo, 5 minut běžky a 5 minut climber. Pak dám balón, gymnastiku a pak půjdu za Lukášem si zapínkat. Trénuji Monster Gymu už rok. Petr je skvělý trenér, přísnej, ale spravedlivý a pod ním trénuju moc rád. Já myslím, že Petr má takové zkušenosti, že to pro něho nebude problém i s jeho handicapem, co má. Myslím si, že to zvládne a že vyhraje. Myslím si, že to skončí před limitem. Flex se nepřipouštím a je to normální jako každý jiný. Já se beru každý den. Bojuju teda každý den, takže normální den. Nervozita nějaká by tam měla být vždycky, protože jak mě ani nervozita, tak to potření všechno. Takže nervozita jako takový ten zdravý stres, ten tam samozřejmě musí být. A myslím si, že jsem spároval s mnohem těžšíma lidma, že jsem se prál s mnohem těžšíma lidma a bojoval jsem kolikrát s přírodou v mnohem horších situacích, takže jako jeden člověk nic není. Kaj zuby, hlavně zuby. Teď si trošku bouchnu do láp, najedu nějaký věci, nějakou obranu, nějaký pohyb. Teďka momentálně hodně spáru třeba s Davidem Kozmou, s klukama z Prima Gymu, no. Nějaký sparingy jsou, ale nejsou úplně takový, jaký bychom chtěli, no. Prostě na tebe budeme střídat, je to. Dobrý, tak jo, no. Takhle vymýšlíme trénink, no. Vole. Tak jo. Leo, celý život improvizuješ. To je pravda, vole, teď nebudeme nic měnit, vole, radši. Co říkám na soupeře, myslím, že to bude dobrý týpek, v pohodě kluk, vypadá jako takový sympatiák, tak uvidíme, no. Oba dva jsou vlastně hodně zaměřený jako grapplezi, takže jako řekl bych, že skoro stejně. Tenhle ten si myslím, že v tom postoji je hratelnější pro nás, pro ten styl, co Leo praktikuje. Co ty, jak se máš? Dobrý. Co Polsko, dobrý? Jaký příprava, dobrý. Když jsem byl vlastně úplně v tom stejném. No, 14, ale kámo 14 dní, ty pičo. Vlastně dostal nabídku, jestli můžu půjčit auto a dneska budu mít takovou pohodou neděli konečně bez tréninku, bez pustu, takže si to užijem, hlavně s těma automa. Chci pneš kamaráde. Takhle budu znát Paulus. Myslím, že Paulus se porazí. Myslím, že silově ho přejede a hlavně budou převládat zkušenosti. Teď si myslím, že Michal bude mít navrch. Furt z týdnu jsem furt pryč, vlastně jsem se domů večer, trénuju, do toho dieta, takže taky to není lehký. Prostě nervy před zápasem určitě nějaký jsou, ale prostě jdou z toho hážu úplně takovou na druhou kolej, že prostě dělám, co mě baví a těším se na ten zápas. Vždycky jsem odpočítával dny, kdy to bude a říkal jsem si, už 2 dny, 3 dny, už jsem z toho takový nervózní, ale teďka vůbec, těším se, i v té dietě se těším na to, až budu stát v té kleci a rozdáme si to, takže úplně jsem takhle změnil myšlení na tohle a jsem za to fakt rád. Mám taký oddychovejší deň, idem si iba robiť stretching a dať si saunu. Vlastne nedelu už len oddychujem, do soboty mám ešte tréningy. Nedá sa ísť každý deň, aj keď som ešte mladý, ale mám aj ja to telo rozbité, takže ideme troška postrečovať to telíčko. Po fyzické stránke sa cítim veľmi dobre, keďže idem asi po
roku už do tej svojej váhy, do tej 6-6, teraz som chodil len 70 alebo vyššie, takže mám už nadstavenú aj dietu. Zápas mám proti skúsenému zápasníkovi Michalovi Konrádovi, ktorý bol vo výzve. Párkrát sme aj trénovali spolu, vlastne bol tu aj na kempe. Akože Miša beriem už za skúseného zápasníka, ale verím, že ten zápas proste vyhrám, lebo to budem chcieť viacej a makal som fakt, že tvrdo na to. A Romanko ma oslovil, aj sme si sadli tak ľudsky dosť, to je hlavné asi. A či by sme si nedali v nedeľu takú našu nedeľu kamarátsku, tak vždycky prídeme, dáme si nejakú mobilitu, nejaké myofasciálne uvoľnenie. Hlavne hovoril Romanko, že keď ho takto vystrečujem v nedeľu, že pondelok kope ako kúň, že strašné bomby dáva. Poďme si tam zostaň, predýchaj si pozíciu. Dobre? Tak Kurčo, žampiony. Trénujeme spolu furt, taky se dostávám s ním do formy. Jelikož je to můj trenér na box, tak takový kamarád právě úplně na všechno, no. A mně je to asi jako úplně jedno, jaký soupeř je připravený na každýho, i kdyby se změnil hodně teďkonc. Má zápasy v Bellátoru, takže to bude dobrá zkouška pro Leoše. Nevím, jako my jsme fakt spolu úplně každý den jsme spolu na tréninku, chodíme na procházky, jsme u mě doma, hrajeme prostě FIFU, NFLko. Jakou kuchyň mám rád? Hele, mám rád bílou kuchyň třeba s béžovýma doplňkama, ale nevadila by mi červená. Příprava, musím říct, že super. Byl jsem v Polsku 14 dní, jezdil jsem spárovat hodně s Davidem Dvořákem, takže na spárovanou mám, na makánu mám, cítím se super a tenhle ten soustředím hlavně na váhu a jedeme na Paulusa. Já jsem párkrát trénoval jako zápasník, kde určitě nahoru, je to mladý kluk, talentovaný. Šel jsem podle mě se zkušenými soupeřema, i s méně zkušenýma, ale to neřeším, je to tenhle zápas, nic jiného není, neřeším v hlavě upřímně. Jaké je. Protože vyhrál Octagon výzvu mě nějak neděsí, tam každý ví, že to trošku je o náhodě, jak se to losne. A tím se zranil Matouš Kohout, tak podle mě ten by to vyhrál. Ale co se týče posledního zápasu za Jacem, to bylo super, 5x5 minut, klobouček dolů. Líbí se mi, co dělá a snažím se ho hnát k tomu, aby vyhrával, aby ho to bavilo víc a aby vidím, jak je spokojený, když vyhraje a on tomu dává opravdu všechno. Je to pro něj určitě na prvním místě, já jsem hned možná doufám na tom druhém a se snažím pro něj být velká podpora. Ale v době, kdy se nedařilo po těch 3 prohrách, tak měl jsem taky už trošku v hlavě myšlenky, že kdyby teďka nevyšlo, že asi nějakou dobu skončím. Protože jsem říkal, že to není možné, že druhé kůň a stejně prohraju. Když šel jsem do jiné váhy, trošku jsem to začal brát jinak, už to tak nehrotím jako dřív, ale přece jen furt trénuju dost a furt je to prostě můj smysl života. Po té výhře se změnilo to, že jsem zjistil, že to jde i jinak zápasit, nejenom brát ohled na to, co řeknou lidi, když to nevyjde, brát ohled na to, jak nějaký pocity, jakože soustředím se na sebe, kašlu na to, co si lidi myslejí a jdu tam jenom za sebe. Jsem tam jenom sám za sebe a tím jsem takový jakoby osvobozený v tom zápase.